Doppelti! Ah, ja, Doppeldelle! Ah, Doppeldelle! Krávo, to bylo něco, jak z akčního filmu, byli tam draci, oheň, adrenalin. Co děláš, kurva? Krávo, ty jsi byl fakt dobrý jako. Jak si mě chyt za prdele vzal sebou. A ty si na to jen čuměl. No puti, já jsem na to nečuměl, já jsem taky pomáhal, viď? No, dráček pláče pro tyhle dva sráče. Vysvětli mi něco. A co? Proč tam nebyly žádný kurvičky? Co prosím? Kurvičky? Kde by se tam vzali kurvičky? No původně jsme přišli do hradu za kurvičkama. Budu hádat, kurvičky mají měsíčky? Jo. Hej more, ona ví o co go. Fakt? No to nevím, ale místo levných kurviček, co jste si představovali, jsem tady jenom já. Tak mi prosím vás řekněte, co se mnou kurva chcete dělat. Protože se trochu bojím. Co bojíš, prosím tě, ale v klidu buď, co bysme s tebou asi tak udělali? No třeba mě vymrdali prdel. Co mám přijde tak vtipný? Já nevím, třeba že nevíš, co s tebou chceme dělat. Ale jasně, že vím, jste moji zachránci. A proto mě odvedete až domů v pořádku a celou. No hele, tím si fakt nejsem zas tak jistý. A proč si tím nejseš jistý? Že mě tlačí v kamotách. Cože kurva? Co? Stojí mi pero! Kápeš? Mám v kalhotách Dubaj kvůli tobě. A kurva. Co je, nepřijdu ti dost prcózní? Ale jo, jasně že jo. Jenom tvoje barva kůže mě trochu znervózňuje. Pane bože, ty jsi zelený jak Šrek. Hele, víš co se říká, nesuč peka podle sádla, chápeš? To, že jsem trochu zelený, neznamená, že mám malý vejfuk. Jo a jak to jako dokážeš? No, obávám se, že na tyhle věci jsme ve špatném filmu. Takže se vychloubáš, že máš v kalhotách v Dubaji, ale ani mi ho neukážeš? To putí kámo, mě trochu koule, ne? Ale vážně si nemyslím, že je to dobrý nápad. Takže vůbec nemáš koule. A kdyby jo? Měl by si jako vlašáčky. Malý a dělej křup křup. To bych fakt nechtěla. Řepnu si na prdel a už se ani nehnu. Hele, nechtěj, abych tě chytnul za prdel a v lese ti vymrdal duši. Myslíš si, že se tě bojím? Já, pane hej more, kamo, vymrdáme jí v lese. Jasně, kamo, do pisí, jdem na to. Ne, prdel zůstane, pana, slyšíš? Rozumíš? Nebudeš mě mrdat. Ne. I've been